Čau lidi, tady je Dandy.cz a asi jste mě nečekali, ale lighting teď asi dělá na svým videích, ale to není nebudeme řešit. Hlavně proč jsem tady a o čem chci vlastně mluvit. No, chci mluvit i o tom, že tady ten rok měl na lightingu v kanál ještě vyjít jedna animace ode mě, co mělo něco svojného, co se děje. Ale bohužel to víte asi na další rok, protože jsme objevili takové komplikace, jsem byl línej, jo, protože dělat ty animace někdy je tak na zabití. Pak se stalo to, že jsem to nějakým způsobem smazal, takže jsem to musel dělat celý a znovu. A pak nastalo to, že jsem byl nemocný. Takže tak, no, a ještě jsem to trochu nachtývaný, takže asi tak, no. Ale hele, tenhle rok chci ještě vidět na lightingův kanál nějakou náhradu, pokud ta animace nevyjde ještě tenhle rok. Takže se vás zeptám na jednu věc. Jakou hororovou hru si mám zahrát? Ano, přesně tak. Ale dávám jenom 3 možnosti. Nebudu hrát hru, kde ani nevím, o co jde. A nemůžu si to zahrát na mobilu, protože za prvé na počítači si moc toho dovolit nemůžu a za druhé nevím, jak na to mám natáčet a za třetí byly by komplikace. Takže hry jenom na mobilu, hororové a dávám jenom 3 na možnost. Buď FNAFku, nebo Vending Machine, nebo Little Nightmares. FNAFku známe snad všichni, takže to znám i já. Vending Machine, ale znám v pohodě, nic toho není. A Little Nightmares to neznám, ale chtěl bych si to vyzkoušet. Takže začne vás vyberte. A dávám na to týden, možná míň. Ještě uvidíme, jak mi to bude vycházet, jo lidi? Protože mi to může třeba být třeba dřív, že to budu natáčet to video, anebo později. Nikdy nevíte, co mi může nastat v životě. No, každopádně, tohle by asi bylo všechno pro mě, pro Dandy.cz. A vy se zatím mějte. A pokud to stihnu, anebo pokud to nestihnu, takhle jsem to měl říct, tak šťastný a veselý Vánoce. A když tak ještě šťastný nový rok, kdybych to fakt náhodou nestihl. Čau. A teďka zpráva ode mě je jako adventní kalendáře, jakože okýnka, no tak to je katastrofa, to mi nějak vůbec nevychází, takže to vyjde díl. A jak Dandy říkal, pracuju na co se hraje 1 a na co se děje 17. Naraz a do toho pracuju na co se hraje 2. Super. Do toho mi došlo, že pracuji ještě na něčem, ale teď jsem zapomněl. A ještě k tomu. Asi znáte toho cápečka zelenýho Glitch, ten, který se mi objevuje v animacích. No, tak on nějak jako napsal komentáře, ale já ho nemůžu ovládat. Já nevím, kazí celý příběh. A Inkno ten rozbil 4. stěnu, no, takže nevím si vůbec rady. No, už jsem jednou to zkoušel vyřešit, jak se to asi mohli vidět, když Inkovi se povedlo nabourat, co se děje 14. a já jsem se ho pokusil vymazat, což celkem lituju, jako je to dobrá postava, ale no, prostě já nevím si rady. A momentálně, když točím tohle video, takže i to Glitch dal 2 komentáře na co se děje 14. A vidím tam jakože na miniatuře nějaký glitch, jakože, nebo nevím, prostě zelený flag, nemůžu změnit tapetu, nevím proč. Potřebuju nějak se toho zbavit, no.
welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old locations. You know, you're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week. We switched him over to the day shift. So, hey, look at you, right? Certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on Earth. No tak to jsem v prdele.